Lidi, tady Mati z Toba z YouTube. Opět jsem na rybách. Minulý týden jsem byl na rybníku Mukařov, kde jsem trochu zmoknul, takže můj hlas nebude trošku hezký, ale bude nachcípaný, takže mám zase rýmu. No nic, ale jsem tadyhle na slapech, po povodních to tady bylo hrozný. Voda byla zvedla a jak vidíte, už voda je v pořádku, takže snad je naděje, že něco chytnu. Nevím, jestli ještě voda má teplotu dobrou. To zjistíme. Ukáž? No, není tak studená. Bývá víc studená. Takže dobrá voda je. No a teďka máme už tady nanoseno. Stojan postavený. Pruty jdeme si to postavit. Zakrmíme si to tam u toho mýho stromu. Po případně, kde jsou ryby, tak to tam prodýpruju a najdu to a tam zakrmím. No, takže jdeme na to. No. Tak jo. Přejte mi štěstí. Dýprovat. Jenom si to nahodím. Tam jenom a zkusím, jestli tam jsou ryby. Tak. No, ono to má nějaký problém. Jo, takže hloubka 5,3. No. Zatím tam nevidím nic. Ale možná tam něco leží. Jo, tam něco leží. Hele, jo, jsou tam, tamhle. Tam je nějaká ryba. Takže jo, jsou na dně, no. Tadyhle u té hrany, no, tam něco leželo. Jo, hele, tam něco je. Tak jo, tak se tam prokrmíme tamhle, no. Tady něco leží. Jo. Něco tam je na dně, no, hele. No, voda má 17 stupňů, no, ty vole. To tady to nenahoru, lidi, co? Z 2,5, teda z 5 na 2,5. A tam už nic není. A voda táhne jemně doleva, no. Tak tam prokrmíme, tam je pod tím stromem a... To je 1,3. To tam byla nějaká ryba, hele. To už je příliš hluboké, příliš mělké, no. To ještě hodíme dál. Ty jo, jsem to prohodil tím stromem. Jo. Tak, počkáme. Tak. Jo, tam je sumců, hele, tam jsou sumci. Podívejte na to, tam je sumců. Buď sumci, anebo kapři. No. Kde to máme? Máme tam vzadu, no. Jo. Je trošku dál to chce, no. A tady je ryb. Pane, jo, podívejte na to. No. Tak tohle je snad sumec, tyjo. Ne, tak to je hrozný. To je snad sumec, tyjo. No, tak to zakrmíme tam vzadu, no. To byl sumec, tyjo. No nic, tak to zakrmíme a uvidíme, no. A tady, jo, tady už to jde nahoru, no, takže na té rovině to chce házet, no. To je ten jeho pod tím, ty jo. Jo, a tam už to jde nahoru, takže tam už ne. Takže za ten strom to chce házet, no. Tak jo, tak to tam prokrmíme, dobrý. Dobrý. První prut máme už postavený. Je tam 20 Inferno Scorpion. Je to jako jahoda pálivá. Tak ten nahodíme tady vpravo. Takhle. Tam no. A ten druhý budeme dávat meto tadyhle vlevo. No. Tak, počkáme, až to spadne, je to dole.
A uvidíme, jestli se dočkáme záběru, no. Zakrmil jsem si to tam 20 od Jetfishe, tak uvidíme, no. Tak je to tam. Dobrý, mám to. Dobrý. Takže máme udělaný i metodový prut. Tam máme 12 kukuričnou popku. Boilies od Beescarpu, teda metod od Beescarpu už nemám, mám to namíchaný nějaký Decathlon s nějakým Jetfishem nebo něco takového, ale je to metodová směs, nevím či, co to je. To hodíme tamhle. Tam jsem si to zakrmil. No, tak uvidíme, když tak to pošlem dál. No. Tak, dotáhnem. Tak. Já vím. Tak. No, přišel by mi teplejší, ti řeknu. Je to tam. Dobrý. Je tam! Já jsem ti říkal, že jsem vzadu. Ty vole, čum na to! To byla jízda! Jsem v korytě, no. Ty tam jako úplně střičel! Já jsem to viděl. Když to jde na houby, nechytneš houby. To byla, ale to byla jízda. No. Do prdele, tak jdi na houby zase, no. Lidi, první kapr po povodních na svatech. Já jsem šel na houby, protože nebralo. 2 hodiny už jsem to chtěl přehodit. To byla jízda. A já jsem tady ještě před chvilkou toho prutu byl a říkám si, hele, jde to dolů. Pak to bylo nahoře. Já nemůžu dechat. Ještě prší, tam je z toho moc mraku. To, ten je ale pěkný, tak 50 by mohl mít. Teď kope. On začíná bojovat až u břehu vždycky. Do prdele. Jau. Ale to, že jsme už šli blíž, co? To bylo tak 20 metrů, ty jo. No jo, určitě no. Já mám dost vlastně naštěstí díky tobě. Ty ole, dobrý. To je tady dálka, to tahat z té dálky, no. Tam daleko, no. Chceš ho podebrat? Určitě, tím malým, no. To je, na té ale... Hlavně jo, hlavně opatrně s tím. Hele, jede doleva už. Jo. On je rozbitej. Tyhle. Je to pěkný kapr. Jemně kope, takže by mohl mít nad 50. No jo, a pak je u břehu začnou divočit strašně. No, tak lidi, máme u břehu, skoro. Je, on je vlevo. On za doleva. Už je pravo, hele, mám ho. Jo, jdu podebírat. Krásný, takový ten černochovej, no, hele. Jo, to je liset. Liset. Čupináči jsou tady větší, jo, ještě. Nádherný. No co to je? Takový prďák. Co? On na dílku je malej, ale no? Na váhu. Na velký, ten je velký, ten mačík. Dobrý. Děkuju ti. Teď to točí, dobrý. Nebo to se vypíte. Takže lidi, hele, takhle si, koukni se mi tam, jestli na něm je tam vidět. Teďka. Koukej víc, takhle je tam vidět. Teď? No. Teď jo. Dobře, takže lidi, máme kapra venku. Je to sice malej na délku, ale vysoký na výšku kapřík. Je tam vidět? Je no, je. Takhle? Níž, takhle, teď? Takhle. Takže lidi, kapra... Ježiši Maria. Kapra máme venku. Já ho teda ještě změřím, podívejte na to, je to krásný kapr. Vysoký podzimní kapr. Tak ho jdeme změřit. Tak ukaž, tak kolik máš? 46. No. Nádhera. Tak jo, díky kluku. Nádherný seš. Jdeme tě pustit. Takže lidi, jdeme ho pustit. První kapr, jsem tu 2 hodiny a konečně jízda, zase proběh, no. Nádherně. Tak jo, díky kapře. Tak ahoj. Hop. Je tam. Nádhera. Yeah. Ale jak cvičel ten naviják, co? No, máme první rybu. A doufám, že ne poslední.
Takže pošleme to nějak hodně dozadu, on tam teď přišel, no, tak 80 metrů. Tam, no. To stačí. Viď? No. Dobrý je to. 80 metrů stačí. Tak. Fuj. Dovím. Budeme čekat, no. Na to srovnat se to musí a na to furt doklesává, no. Vypadá to, že je to dobrý. Tak jo. Dobrý, je to tam. Jdeme přehodit pravý, tam máme Boilies Inferno, ale nic. Ty vole. Jsem myslel, že vysím. Jak to stěžko, víš? Nic no. Ani se na to nedotkli. Ne. Zkusím tu jahodovou. Tak, takže napravě jsme místo teda bojili si dali metod s česnekovou popkou, tak to tady pošleme jenom skrz ten strom a to by tak mělo stačit. Dobrý, máme to tam, to bude stačit no. Ono není tak málo vody, aby tam nebyly a je dost vody, takže dobrý no. Tak, záběr, přijď. Ještě kousek. Dobrý. Dobrý. Hezky pípá, no. Dobrý. Podívejte lidi, je tam. Ou, tak ten je pěknej. Tak se dočkal na jiným pro tu ryby. Hezky, na česnekovou popku, no. Tyjo, tak to byla pěkná jízda. Ne, to jako já jdu jenom k němu blíž. Ale hezká jízda. Tak vidíš, jsou tam u toho bojlícu. Jo. A je pěkný, no. A není tak malej, no. Nebo není tak velký zase, pardon. Tak lidi, další kapr. Mohl jsem mít už tři, ale na tom levém ten kapr to nedokončil, no. Tak na česnekovou popku, to je hustý. Takže jsem sem nejel zbytečně. TLK mi přines štěstí. To vystřihnu. Kde jsi? Pojďem. Tamhle je, hele, je to šupináč. No vidíš, tak jsem si říkal, po šupináči jdu domů. Je tam jít druhej. Sekej to prosím. Je tam? Jo. Máme dva, máme double. Ale zase mi podběrák. Prej. To se z toho dotkl toho prutu a on, ne, on je to kapr. Máme double. Je tam. Kapr tady, kapr na dvém prutu. To byla sranda, taky jsem to chtěl přehodit, no. Ty jo lidi, tak se na tohle kapra nejdřív kouknem. Je to nádherný kapřík a šupináč, takže tady TMK Fishing říkal, počkám si na kapra, šupináče. A já jsem hajzl, no, on odejde pak, no. Takže nádherný kapřík lidi, jak novej, to je asi nasazený a on asi při těch povodních zdrhnul. To je krásný kapr, nádherná ryba lidi, no. Tak ho změříme, než vytáhne tady kolega toho druhýho. Tak, kolik máš? 46? Ty jsou stejný. To je pěkný. Tak jo, tohle jdeme pustit. Tak pojď. No, se pustíme už ručo. Tak. Tak utíky. Děkuji ti. Kapříčku! Tě dobře odsáhnu. Takže lidi, TMK Fishing tady má druhého toho kapra, co mi udělal jízdu, když jsem tahal prvního. No je to liset. Je to liset. Nádhera. A zase tlustil. Nádhera no. Hele, je to no. A je vysoký no. A jsou všichni stejný? Já jsem tahal úplně jiný kapry. No, tak můžem? Tohle má víc. No. Nechce se k mu. Ještě? Teď? Je tam. Dobrý. Takže osvobodíme ho. Jo.
Ne. Ne. To máme to dva. Má hluboko, ten to má hluboko, no. Máme dva kapry. Takže jdeme kapra změřit, už jsme ho zbavili háčku. Tak. A hádám, že bude mít zase 47 nebo 46. Ne, no. Zase... 46. To je... 3 a 46, jo. Tři kapry teda máme, ne dva, ale dva jsme vytáhli teďka, no. Tak to je, jak kdyby jsem teďka chytal na rybníku dvorce, no. Nádherný kapřík. No, když já koukám na tu čáru, aby tam měl být vidět, no. Počkej. Jo, je tam vidět. Jo. Dobrý, jdeme ho pustit. Tak jo lidi, tři kapry máme. Pustit třetího kapra, měli jsme jednoho, teď máme tři. To je sranda. Je tam, no. Tak ahoj, hele, tam ne. Tam ne, tam jeď. Pan TMK Fishing, nahodíme to dozadu. Já jsem už unavený, jsem po nemoci, takže mistře, konejte. To bylo hodně vpravo, ale nevadí. A ještě jsem si... Tak ještě jednou počkej. Tak, to si naber, jo. Máme nahozeno. Ne. Druhý pokus se poved. Tak, dáme to do sto Janu. Dáme to do sto Janu. Tak, červený čudlík, ta nálepka je jako bod, víš? No, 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 tak. A budeme čekat. Mám příposlech, no, ale tak. Tam vám to nebude vadit, lidi, no. Dobrý, děkuju vám, pane Témka. Je to tam, no. Tak, máme nahozeno. A teď může přijít jízda. Na tomhle pravém prutu jsme zase vrátili bojlíc, protože tam ty kapři jsou. Zabralo mi na popku česnej, takže to je dobré znamení. Tak tam hodíme i bojlíc. Tamhle. Zkusíme, jestli na bojlíc mi něco zabere. Tak. Dobrý. Jdu. A jede, hele. Je tam. Tak ten je krásnej. To byla krásná jízda. Tyjo, tak až takovýhle dálky, no. Mám dobrý je, že neteče voda. Doufám, že mi zabere na ten bojlíc, tyjo, no. Ale jsou to samý malý, no. Kde jsou ty velcí? No, hezkou jízdu udělal, no. Tak čtvrtýho kapra, no. Paráda. Nejsou tak velký, no, ale udělá hezkou jízdu, no. Hezký. Ale jo. Jemně to tahá, no. No to jenom pravej mi teďka tady bouchnu. Zase jde doleva. Oni vědí, kam mají jít, no, ty ryby. Teď jsem tu sám. TMK Fishing už odešel. Tak co to bude? Mohl by to být už jiný kapr než těch 46, 47, no. Ale podle klepání, ťukání... Pardon, mám tu rýmu. Tak zase hele vlevo, oni vědí, že tam mají jes, no. Tak pojď. Pojď o tam tať. Je to paráda. Že tu nejsem aspoň zbytečně. Je to malej kapr zase, no. A tak máme dva listce, jednou šupináče, no.
Na to má bodlí dobře, no. Tak, už je tady lidi u břehu, no. Jo, jo, hezký kapr, to je, už jsem ho viděl. Takový sluníčko, no. A hele, ještě má páru. Lisec zase. Tak třetí lisec, no. Hele, no. Udělal výpad, no. Lisec, no. Takový zvláštní. Ten by mohl být ale už větší. Hezkej, no. Ne, je to... No, je to lisec. On vypadá, že má čupiny. Dobrý, máme ho. Nádherný záběry, no. Tak, a jo, ten vypadá větší už. Jenom tak udělám kontrolu, jestli na něho vidím. Takže kapra osvobodíme z podběráku a háček mu vyndáme. Podívejte na to, zase celou to popku sežral. To je sranda. Tak, háček má pryč. Tak, pojď ven. Tak, hotovo. Podběrák a háček je venku. Tak. Tak. Že se tak nějak nedrží ta podložka, no. Tak. Tak ho změříme, tohle kapra. Tak, kolik máš ty? No hele, ten největší. Kapr má 50. Tak ty jsi krásnej. Kapr má 50 lidí, no. Nádherný kapr. Ano, no, bezva. Tak jo, děkuji ti, takže čtvrtý kapřík, lisec a 50, no první. Dobrý, tak půjdeš zpátky. Tak ahoj. Díky. Takže kapr 50, no. Nádhera. Hezký. 50, no. Tak ho, jdeme opustit. Půjdeme pouštět kapra. Tak ukaž. No. Tak. Děkuji ti. Hezká jízda. Tak. Ukaž. Hop. No, prober se. Dobrý. Ježiš, tak jdeme pouštět kapra. Hop. Dobrý. Tak ahoj. Už jede. Takže, já vím, že si říkám furt takže, ale tak co jiného mám říct, no. Máme tam daný směs, je tam česneková teďka místo kukuriční popky, takže tam je česneková popka a pošleme to dozadu. Dneska tu bude video metod odhoz 50 až 80 metrů, no. Nebo lovka pru na odhoz, no. Asi tak, no. Dobře, jdeme to tam nahodit. Ať to tam je. Tak. No, to nehodím. To tam stačí. Budeme zase čekat na záběr, no. Napravím máme jetfish s jahodou a dipem vymáchaným. Boilies. Pardon, to zní divně. A kdo vím? Počkáme. No ještě to furt klesá, hele. Tam je velká hloubka, no přes 5 metrů, no. Tak, je to tam. Dobrý. Ty vole, pěkný. Na česnek. Ty, to je z ničeho nic. To je hustý. Ještě já ten bojlí, kdyby takhle šlo. Ach jo. Tak další jízda, lidi. Pátej, no. Ale je to takzvaně chytání na dálku, no. Maximálně 50 až 80 metrů, no. Chviličku.
Tak. Jdeme se věnovat dál rybě. To byl asi nějaký malý kapřík. To už není taková těžká ryba jako předtím ty dvě. To byl nějaký malý mrzák, no. Pardon. To je nějaký malý, no. Ježiš, tak ten je nejmenší. Ale tohle je to šupináč. Je to šupináč. Jo, to bylo moje koleno. Je to šupík, no. Je to šupináč, no. Jo, je. My máme dva šupináče a dva lisce. To je hustý. Tak pojď sem, muž. No, dobrý. Tak zkusíme růžovku. Máme ho. Tak. To ty kapři berou, co? Tak. Zase mu to vypadlo. Na česnek lidi, no. Teďka metod jede hodně o 106, no. Tak, zůstaň, ne, zůstaň. Podívej, tak je to divok, jo. Celou dobu nic nedělal. A ten nejmenší kapr, zase 46. To není možný. Tak jo. Tak, tak ho jdeme pustit. To je malinký, no, to je 46, no. A je to hezký, no. Takže pátý kapr, druhý šupináč, no, nádhera. Tak pojď, půjdeme ho pustit. Tak, hop, jdeme. Tak, pojď. Tak ho pustíme na jedno video. Dobrý. Tak díky kapříku, ahoj. Ježíš, počkej chvilku. Tak, dobrý, jeď. Dobrý. Pohození. Já vím, takže když jsme měli na levém prutu česnekovou popku, tak mi přišel sice šupináč, ale byl menší. Takže teď jsem tam dal popku Winter Express. Tu mám, ale moc na ní nejde, jak ji tam teď zkusím, jestli náhodou neselektuji jinou rybu, no. Nebo větší rybu spíš, no. Bylo dost málo, ale zkusíme to, no. Je tam jsou vzadu. Tak, dovím. Ještě kousek. Dobrý. Dobrý. Tam jdeme vyndat bojlís a hodíme ho trošku dál. To je asi moc málo. A přehodíme levej. Zdá se, že na růžovou alias Winter Express nejdou. Tak, máme tam novou kuličku, nový PVAčko, tak to pošlem. Trošku dál. No, dobrý. Ještě kousek. Dobrý, je to tam. Dobrý. No a jdeme přehodit levej. Přehodit levej. Na tu růžovou nejdou, no. Je to divný. Tak.
Jdeme nahodit teda místo teda tý růžový, jsme tam dali teda kukurečnou popku, ta růžová nedělá vůbec nic. Půl hodiny to tam bylo, to tam toto švihnem. Tak, hezky. To lítá pěkně. No, to je no. Jak se ten prut hejbe, no. Není to uzobitelný, no. Tak, dovím. To dovění je hrozný. Je to dálka krát hloubka, no. No už to je, dobrý. Tak, ještě kousek, tyjo. Co myslím, že to skoro bylo, no, dobrý. Je to tam. Dobrý, máme to tam. Jdu. Tyjo, to byl divný záběr. Ten by mohl být pěkný. Jo, tak ten je velký. Nebo doufám. No. Já jsem to nezapl, protože ono to šlo nahoru. Potom to spadlo dolů a potom neviděl jsem, co se děje, takže... Ty vole, to byl zvláštní záběr. Zase na popku kukuričnou. Jo, dočkám se tady napravit na to bojlíc něco. Ach jo. Takže šestý kapr na cestě, že by mohl být větší, no. A trvalo to dlouho, lidi. Ach jo. To byl divný záběr. A? Neby mohl být větší. No, ten by mohl být větší. Hele, hele, hele. Tak ten bude mít přespade. Asi. Zjistil, že ho tahám, no. Pěkný, no. Uvidíme, co to bude. Vypadá to nadějně, ale ten prut tak je voholej. Ty, hele, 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 no. Teď je u těch... Ty vole, ale mi to urval. Tak já takhle půjdu radši k němu. Mu přeskočil háček, ty jo. No, tak co to je? Je to šupináč. Pěkný, no. A tam ne. No, tam pojď, no. Dobrý. Ten podběrák je vždycky hrozný. Tak jo, je to šupí další, tak máme třetího šupíka. Je tam? Ten už je jiný takovej, no. Ten je pěkný. A jsou takový jak násaďáci, tyjo. Nasazený, no. Ten je hezký, ten je macatý, no. Pěkný. Je kapra máme venku, je to krásný zase šupináč. Doufám, že ho vidíte. No a zase sežral kuličku, hele. Ty oni tu kuličku úplně sežerou. To je hustý. Tak jo, ale ještě zbylo to krmení. To vyklepeme potom, takže vyndáme z podběráku. To je pěkný macák, ty jo, ten si tam pochunával hodně teda už, no. Tak. Měříme tohle kapra, to je takový černoch, no. Ten má 49. Nádhera. 49 lidí má, takže takovýhle krásný macík, kaprel, pěkný. Je to šestý, nádherný. Tak jo, je, ten už je těžký, ten tak 2,8 kilo možná má, no, nebo možná 3 by mohl mít. Tak do těch 50, no, no nevím. On je asi napapanej, no, tak 49 má, no. Skoro, no. No, skoro. 49, no. Tak jo, jdeme ho pustit. Nádherná ryba. Je pěkný, no. Tak jo, jdeme ho pustit.
Tak jdeme pustit tohle kapříčka, pustíme asi tu dyma. Je to šestý kapr, třetí šupinač. Tak pojď. No. Zaplav si. Tak, dobrý. Už chceš. Ne. Tak ještě jednou. Tak, dobrý, už jede. Ještě kdyby na ten pravej mi něco vzal. Dneska lidi mi bere takhle na tenhle ten metod. Dávám tam kukuričnou popku nebo česnekovou popku. Ale na boilies tam můžu mít 20 jahodovou a nic. Takže ještě to, ještě tam zkusím dát jahodový inferno. No a pak pojedu 17 domů, ono se smívá v 18, takže už pojedem pak domů, no. Tak jo, jdeme nahodit zase levej. A mě jsme zabili na pravej už, no. Tam byl česnek, ale metod, no. Tak jo. Máme tam směs a novou kuličku kukuričnou. Oni mi vždycky strhnou. Tak já musím dávat furt novou, za chvilku mi to dojde, takže čekám na výplatu a koupím si do konce roku ještě nějaký mini boilies a popky, no, takže pošleme to tam, no. Mě to trošku lítlo. Necháme to tam. No. Tak. Dobrý, je to tam. Máme záběr. Jedeme doproti. Já si myslím, že tam není, no, ale... Je tam. To je parchant. On mi to natáhlo. Potom to šlo dolů. Pak to leželo dlouho. On tam je. Tyjo, tak... Sedmej kapr. Děláme 10 a pojedem domů, no. Já jsem si myslel, že tam není, no. Je nějaký malý zmetek. Ach jo. To je strašný lidi. No jo, tak tohle je asi to. To bude asi malej. Tak to opustíme tady u břehu. To jsou potvory, tyjo. Kde tam, kde jsou ty velký, tyjo. To kope, no. No, to kope, no. To není žádný velký, no. A jízdy dělají pěkný, no. Tak hlavně, že berou. Ty tam se splašil kapr lidi, to je hustý. Takže máme tamhle, no. Tak co to je? Šupinec, lisec. Šupinec. Jo, šupinec. Hej, ten není malej. Ten zase má pade. Tyjo, tak ten je pěkný. Jo, ten je dlouhán, tyjo. Když potřebujem. No, tak to jsem asi trošku špatně odhad, tyjo. No, ten je pěkný. No, ten je pěkný, lidi. Ne, nech toho. No, tak ten je nádherný. Ježiš, ten je nádherný. To jsem špatně odhad, no. Tak pojď. Tyjo, tak to si se posral. Tak lidi, já jsem myslel, že to je malý kapr, ale on je velký. On má přes 50, takže kapr je venku. No a máme 55. To snad není možný, hele lidi. 55 cm. Tak teď se omlouvám, že jsem ho teda špatně podebral, ale takovýhle kapřík. Nádherná ryba. To je krásný kapr. No, nádherná ryba, takže já jsem to trošku špatně odhad, no. On podle jízdy a vůbec jak se tahal, tak byl malej, no. Tak jo, ten je nádherný, no. Kapr 55, no.
Tak ho jdeme pustit. Nádherná ryba. Tak pojď sem, pojď do podběráku, do kterého jsem tě mohl teda vyndat, no. Tam máme největší rybu, 7. kapr. Do prdele. 7. kapr, lidi. Vidíte, on to tam nějak sprejcnul. A 55 cm. To už je trošku větší, no. Tak díky. Tak promiň, jsem tě podlovil takhle špatně, no. Já tě špatně odhad, no. Dobrý, na popku, no. Nádherná. Vždycky zapnu, že to jo. Tak lidi, takže největší kapr pokořen, 55. Tak to mám radost. Sice jsem ho mohl podlovit podběrákem, ale já myslím, že to je malý kapřík, no, nebyl, no. Tak, hážeme znova. Teď už jsem to hodil správně, předtím mi to trošku ustřelilo. Hodně ustřelilo. Na pravém mám bojlíc a nic to nedělá, budu muset ho asi hodně mrdnout dozadu, jestli budu chtít na ten prd dostat nějakou rybu. Takže tady ten levý doštelujeme a ještě nám schází hodinka lidi, no a pojedeme domů. No, tak máme to tam. Tak, to štelování je náročný. To furt klesá. Je to tam. Tu. Krásná jízda. Je tam. A ten je pěkný. Tak to byla čistá plynulá jízda. Ty a ten mi mohl být pěkný. Ty vole, to jsou záběry lidi. No. Já tam asi hodím ten pravý vážně už. Už mám jenom hodinku do konce. Ty, tak ten záběr byl pěkný. Na tohle jsem se těšil. Voda je taková akorát, je teplá, má 17 stupňů, takže kamík nepustil spodní vodu. Ty jo, jede vpravo, ty vole, do prčic. No, ten je vpravo už. Ach jo. Ten teda maká. No, ten je pěkný. Tak asi půjdeme doprava s ním, ale jo, ten je vpravo, no. Když on u břehu nejsou, no. Nebo sice jsou, ale ne na bojlíc, no. Mi zaskočilo teď něco v krku. No, hele, teďka pod tím stromem, no. Pardon. Jo, takže paráda, ty jo. Na takovýhle suchový počasí úplně nějak perfektní, no. Není horko, není ani moc zima, ale mě je teda akorát, mám na sobě bundu. Nebej tý bundy, tak jsem tady asi mrtvý. Hele, ten vypadá, že bude pěkný. 55-50 by mohl mít, no. Teďka ten poslední, ten byl 55, no. A na toho tu na 20, teda na 12 popku kukuričnou, dipovanou v kukuričním dipu. Není špatný, no. Ne, doleva ne. Pojď sem. Jo, dobrý. Je vpravo už. No. A ten jede, hele. Ten jede. A kope, no. To byla pěkná jízda, pomalá, pak to rozjel. A to oni umí, no. No, je hodně moc divoký mi přijde, no, tak ten nebude tak asi velký, ale no. No, ale jo, jezdí pěkně, no. Kapřík je to, no. A jakej? No, hele, no. Jo? Zase čupináč. Pěkný, no. Ten metod funguje dneska dobře. Tak už budeme podlovovat lidi, no. Hezký je, šupináč, no. Lisci přestali a je teďka éra šupináčů, no. Tak pojď.
Nádherný je, no. Máme ho. Osmej. Nádhera. Pěkný, no. Je. Zase na levém prutu zábe, na pravém nic. Tak to pošleme ten pravý dozadu, no. Musíme už. Není možný. Tak. Takže jdeme se věnovat kaprovi, který teď je na řadě. Podívejte na to, krásný kapřík. Nádherný. Na mango zabral, no, už to asi sežral. Ty vole, ty to žerou. Tak pojď ven. Tak. Tak. Tady ho máme, hele no. Tak, jdeme z kapra změřit. Na kapr má 52. Nádhera. 52, no, ne, 50, no, otevři tubu. 53, 53, nádhera. Takže osmý lidi kapr. Nádherný ryby tady jsou, je, podívejte, no, je krásný pohled, jak otevírá tlamečku. Takže 53 a osmý kapr, no, nádherný. No, tak 3 kila mohl by mít, no. Já už mám asi v hajzlu v ruce. Tak jo, jdeme ho pustit. Krásná ryba. Tak. Pustit kapříka. Doufám, že tam je vidět. Kapřík, co naříká. No, tak. A děkuji ti, kamaráde, no. Děkuji. Tak, utíkej. No, je, pozor. Takže poslední náhod tady toho pravýho prutu a hodíme ho co nejdál. Dáme tam i PVAčko, aby to trošku zabralo. Dobrý, povedlo se i s tím PVAčkem. Tak počkám, až to spadne. Dobrý. Tak. Já si říkám, kdy ten prut zlomím. TMK Fishing ho nedokáže zlomit. Jen si s ním nahazoval dneska. A já taky ne. No. Tak poslední možnost lidí, jak dostat záběr. Hodil jsem to dozadu, no. Tak. Je tam, no. Kamík mi pustil vodu asi 300 metrů krychlový a já zrovna nahodě, tak já to musím rychle vyndat, než uvíznu. No, dobrý, neuvíš jsem. Ale to bych uvíc asi jak nic, ty. Zrovna jsem nahodil do píči. Ach jo. Já tady zkusím u břehu jenom. Že lidi, musel jsem vytáhnout pravej. Takže zkusíme jenom takhle u břehu, jestli tam náhodou nebude nějaká ryba, protože vzadu to nejde. No, to nepůjde. To táhne. Jestli nějaká ryba neproplůje kolem, no. Tak. Tak lidi, poslední nahoz. Je tam česnek, teda kukuričná ta popka. Jestli na náhodou něco nezabere a končíme, no. To je v píči. No, je to v prčicích lidi, no. A tak 8 ryb je dobrý, na to, že pustili tu vodu. Do. Dobrý. Takže lidi, museli jsme potom teď skončit, protože voda se totálně pustila. Voda se totálně pustila. Pustili kamík 300 metrů krychlový, takže
Já jdu teďka si jenom stáhnu stoje a najedu domů, no. Ale vytáhl jsem si 8 kaprů 53,55, takže to je paráda. No, jestli to vidíte odsaď, tak to teče jak na řece Colorado, nebo já nevím, jakou řeku bych nazval tím jiným. Takže já odsaď jedu, no. Je to škoda, ale 8 kaprů to stačí, tím myslím. Tak lidi, tak ahoj, tak u dalšího videa se uvidíme. MS Fishing vás zdraví, ahoj. Máme pruty, už máme skoro 17. Nic tam není, no. Ty ryby jsou spláchnutý. No a ještě bordel. Ach jo, tady pravej. A máme pochytání, no. Tak a máš pochytání. Kamičtí čuráci. My udělají tady z toho paseku, no.